všichni máte kartičky, takové kreditky, tam byl ten experiment o kreditkách a tady je to jedno to schéma, ty 4 světy rozhodování jsou tady na tom. To, co je na té druhé straně, k tomu se ještě dvakrát dostaneme. Takže to je všechno. A ještě k té kreditce PIN, jestli by si řekl lidem. PIN tady ani není potřeba. Maximálně brýle. Ja som vlastne, priznám sa, pôvodne som byť maliar. To bolo moje hobby, ja som maloval ako študent nejaké ceruzy, nejaké pero, nejaké oleje. A keď som objavoval, samozrejme v tom veku tých 18, 19, možno 16, ženské telo, také krásne, ladné krivky. Počkejte, máme tak... Mám manažerské rozhodování. Ano, ale... to trochu patří k tomu, ale... Dobře. A nakonec si mě vybrali. A když si mě vybrali, tak mi řekli 2 důvody, proč to bylo. A ten první důvod byl, že je zaujal můj způsob, jak jsem se o té firmě něco dozvěděl. Já jsem měl tehdy na Brněnský veletrh, to bylo těsně před tím výběrovým řízením, a dělal jsem zákazníka. Přišel jsem na stanek Janky Radotín a řekl jsem, že stavím budovu pro banku a chtěl bych dodat nějakou vzduchotechnickou, prostě zařízení vzduchotechnické. A obchodní ředitel Janky mě vzal za ruku a vyvedl mě z toho stánku a říkal, nekupujte to od nás, to dopadne hrozným průserem. A dokonce jsem si svého obchodního ředitele nastěhoval do svého bytu, protože on neměl v Praze bydlení a abych ho získal, tak jsem mu nabídl bydlení a asi prvního půl roku jsme dokonce měli jenom jednu postel. A takovou manželskou, teda velkou, jo, takže jako... Ale ještě jiná mezinárodní rozhodčí v naší republice než vy? Tak mezinárodní jsme tam teďka 3. 3 jste. No ale vy jste taková ta lepší, že jo? Jo. Já jsem ta top, no. Jo. Důležité je být řádně připraven. Co to znamená? Být řádně připraven. První věc, vědět, kdo s kým hraje. Jedete na zápas. Já když už tu tabuli mám, taky využiju. Ta se taky používá ke střídání, jo? Abyste, vy kdo to neznáte, takže ten pomoc je rozdíl, který zdvihne a ukáže číslo, který vystřídá a ukáže číslo, který ho nahradí. Jo? Takže poprosím vyměnit jedničku za jedničku. Generální ředitel firmy Velux, pan David Brož, Velux, okna. Proč okna a ne dveře? No to je dobrá otázka. Já jsem dostal 15 minut k vojenské praxi, patří, že člověk dodržuje čas, takže tato chvíli mám 27 sekund. A v těchto 23 sekundách teďka bych chtěl říci, že se vůbec nedomnívám, že je nutné, aby lidé, kteří jsou v těch krizových situacích, měli někoho, kdo se takhle jim nablízko stará o určitou reflexi. Už jsme tu slyšeli, že ty důsledky toho rozhodnutí se poměřují vůči budoucím nějakým efektům a kontextům, které neznáme. Pro vás je ta situace jednodušší, protože ty budoucí dlouhodobé důsledky a kontexty jsou v rukou božích. Což ti nevěřící ďauři, ti velitelé nebo manažeři, na to mají složité teorie, protože oni jako tam mají díru, vakuum, tam ten argument oni nemají. A teď, aby to nebylo tak...